Slavného královského města Cheb. Můj pán, plukovník Walter Butler, dává vás pozdravovat a žádá o vydání klíčů od Chebského hradu, aby ho mohl za kvartír vzíti a z něj pomocí boží město Cheb účinně brániti. Vojáci, dovolte, abych vám předal klíče od našeho hradu, abyste naše město před nepřáteli a bídou ochránili. A k větší slávě tohoto okamžiku dovolte mě a mým mužům vystřelit čestnou salvu. Šíst pozicion!
Thank you.